Tak takhle vypadá hospodárka Hmongu. Tady mají prasátka. Čau. Tady je pán, co mě provádí. Tam jsou holubí. OK. Tady je hospodárka. Tady je paní Hmong. Hmong. Yeah. OK. Come on. OK. Tak tady to vypadá takhle. Tady vaří pro drůbež kukuřici. Tady nahoře mají kukuřici, kterou suší. Wow. For corn. Aha. Okay. Okay. Tady mají tady jejich místnost, pokoj. A tady mají, aha. Takové obrázky. Tot. A tady mají. Tak. A tady suší další kukuřici. A tady je jejich domeček. Já ještě takhle. Tak a tohle je jejich domeček.